Města si stěžují na pokuty od dotačního úřadu Severozápad. Dohromady mají vracet 100 miliony. Teplice schání práci dlouhodobě nezaměstnaným. Město zatím pomohlo 20 z nich. A 200 biblí představuje výstava v Pelhřimově. K vidění je i Bible kralická. Události v regionech jsou připraveny, právě začínají. Vítám vás u nich. Dotační úřad rozdává vysoké pokuty za drobné chyby. Stěžují si zástupci měst na severozápadě Čech. Dohromady mají vracet 100 miliony, což odmítají. Úřad uděluje pokuty za chyby objevené externími auditory. Přitom jeho vedení přiznává, že sankce skutečně mohou být přehnané. Autorka reportáže Petra Tachecí je teď v ústeckém studiu. Petro, zdravím tě. Pokuty úřad rozesílá dlouhodobě, loni třeba za 400 milionů korun. Nikdo se proti tomu ale nějak zásadně neohradil. Proč právě teď? Čím to je? Českobudějovické biskupství podalo trestní oznámení na Lesy České republiky. Podle generálního vikáře Adolfa Pintíře. Padající kameny i polámané stromy, tak to zvlášť v zimě vypadá na silnici z Vrchlabí do Špindlerova mlýna. Teď by se to mělo změnit. Horolezci začali nebezpečný horský průsmyk zajišťovat. Beroun chrání nové protipovodňové hráze. Jsou dlouhé přes 2 kilometry a skládají se z mobilních hrazení i pevných valů. Dnes je testovali hasiči, zástupci města i povodí Vltavy. Zatím 9 regionů podpořilo předsedu sociální demokracie Bohuslava Sobotku. Pardubický krajský výbor dnes jedná o tom, jestli se k ním přidá a zda bude požadovat odstoupení účastníků takzvané lánské schůzky. Detaily teď od Erika Kneifla. České lázně mají za sebou nejhorší krizi, tvrdí to sdružení lázeňských míst. Do jejich komplexů se pomalu... Teplický pracovní úřad hledá práci pro dlouhodobě nezaměstnané. Prvním našel místo u městských a neziskových organizací v Krupce. Ve školách a školkách a u městské policie pomáhají se vším, co je potřeba. Podle zprostředkovatelů práce ale nejde o jednorázovou akci. Po roce najde těm, kteří se osvědčí, dalšího zaměstnavatele. Finanční výhoda pro vysoké funkcionáře na úkor dotované tělovýchovy. Tak hodnotí kritici prodej bytu tělovýchovné jednoty krajskému předsedovi České unie sportu Luboši Bojchlovi v Ústí nad Orlicí. Ten za něj zaplatil 270 tisíc korun, tedy až pětkrát méně, než je obvyklá cena. Liberec chce po bývalém primátorovi a současném zastupiteli Janu Korytářovi 90 tisíc korun. Ten svým rozhodnutím přerušil zakázku na opravu soukeného náměstí. Antimonopolní úřad tento postup označil za protizákonný a udělil městu pokutu. Politik vinu odmítá, prý by se znovu rozhodl stejně. O víc než 20 milionů korun měla stát připravit na daních organizovaná skupina dovozců a distributorů pohonných hmot. Praktiky obchodníků se podařilo odhalit celníkům v Pardubickém kraji. Při rozsáhlé akci s krycím názvem Konexe sledovali činnost gengu od začátku letošního roku. V Česku padl historicky první zákaz vývozu léku. Ministr zdravotnictví v demisi chce tímto výjimečným opatřením řešit hrozící nedostatek pro české pacienty. Přibývá žen, které se rozhodnou ukončit rodičovskou dovolenou už po 2 letech a vrátit se do zaměstnání. Možnosti, jak zajistit hlídání dětí, jsou ale omezené. Většina měst totiž jesle v minulosti zrušila nebo omezila a rodiče jsou často odkázáni na soukromá zařízení. Například v Libereckém kraji jich v posledních měsících vzniklo hned několik. Insolvenční správce zkrachovalého klubu AC Start v Karlových Varech hledá nového pořadatele prodejní burzy. Chce tím zajistit pravidelný příjem peněz na splácení dluhů. O správě burzy, která se koná každou neděli na atletickém stadionu, uvažovalo i město. Nakonec ale plán vzdalo. V Pelhřimově vystavují Bible. Mezi 200 je i ta nejvzácnější, Bible kralická, vytištěná před 400 lety. K vidění jsou ale i další unikáty, třeba Bible, které neublíží voda. Už za půl hodiny začnou události. Co nabídnou?